Yeah. Fucking shit. Fucking shit. To jsem bez to brnění. Dobrý. Tam jsem přišel, ještě ukneme sem. Vole, jo, to jsem se dostal. Teda jsem kažel. Tam je... Hej, tohle je jasná pást, jak to vezmu, tak se tady objeví. Vem to! Jo, jo, jo. Kurva, skurvený kyblík. Dobrý. Teď máme jenom jednu cestu, kurva, můžeme jít. Jdi. Hej, man, tak tohle bylo docela dobré, no. Konečně, konečně jsme se dočkali almičky. Holky, no. No, tady zase. To vypadá, že nějaká její značka. Ty, není to náhodou ta stejná značka, jak... Předtím, jak ho ten borec si na to stoupl a úplně ho to rozcupovalo. What? To je slepý. Teď totálně... What the? Teď to je slepý, ty vole. Kudy ještě? Není to nějaká páka? Je, no. Nevím, co se odehrálo, ale... Jo. Ty vole. Hej, tolik krve přece, kde to... Aaaaaah! Ty pičo! Ne! Ještě do hajzlu. Co to je za hovna? Ty vole. Se omlouvám, jak jsem zařval. Ale teď jsem úplně fuck. Oh! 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 Hej, ale oni nejdou zabít. A ubíraj mě! Strašně moc. Ne, tohle ne, jedině tohle ne. Nešeptej ty děvko, hej, já to budu muset nějak prosprintovat. Saving game. Kam ale? Jo. Jednou jsem zabil hajzla. Kurva, ty kyble mě serou. Prdele, co to? Ty vole. Kurva. Je po něm, hajzlovi, po hajzlovi. Ty už drž hubu. Co pak tohle se dá vydržet, ty vole. Ej, já totálně, jich tady... Ty vole. Tohle... Ježíš, tady... Ty kyble mě fakt docela serou! Jednou do toho kopnu jako kdyby... JO! Spustil kurva orchestr, vole! WOW! Ty vole, už jsem se, že... Teda konec s těma hajzlama. Ale někam šel. OU! Tady je. Už není. Hajzl! Jsem ho dostal, šmejda. Ježiš, tady taky nic není. Potřebu brnění. Moc moc potřebu brnění, jinak jsou v prdeli. Jde zavřít. Skurvený kyble, vole. To fuck. Saving. Musím ty vole ukládat. Kolik lékáren? 6, to ještě docela. Wow! Ty čuráku, po tobě, hajzlo. Ty vole, zásobník do jednoho. Jste se posrali asi. Saving game teď. Vypadá to, že jsme konečně pryč z ty lokace. Hej. A kde? Prdele, kyblík jeden, vole. To je 100% neznámý původ. To bych sadil i krk. Taková ulička, vole. A vidí. Jo. Já
Jasný. Jasný. To bylo slabý, ale... ty vole. Jen to rozdýchej. Ty vole. To už musíme být na těch kolejích přece. Ne, zastaj to. 9. Avenue. A ty vole, to bylo pěkně hnusný. Ježiš, myšně blbne. Tak kde je malá. Tady to vypadá na přestřelku opět. Ale nebylo to špatně docela. Docela jsem se jelek. Hej, jo, mi se otevřelo, aha. Takže to jsem... seká se to. To jsem vlastně byl jenom otevřít tady ty vrata, jo. Hej, já nechci do metra. To bude hodně mazecový. What? Musím nějak pustit to metro. Ne. Kurva, kde to má konec? Aha, teď já ne. What? Jo. Jednání 3, sestup. Replika používá městské metro pro transport, vybavení a zásob. Kam je vozí, to netuší, běž po kolik kilometrů. Jasný. Takže budou přestřelky v metru. Jsem se lekl, že tady prostě bude jenom... já. Ale... what? Proč je neznámý původ? Výborně, Alma. Alma, 1-0 pro tebe, holka. Nice. Dobře ty. Hej, ale teď teda o 100% jakože se změnil můj názor opět na ní. I když ze dvojky už víme, jak to ve skutečnosti bylo. No, ono to šlo pochopit asi i více způsoby, nebylo to úplně otevřený ten konec. Teda, byl to právě hodně otevřený, ale... a tak ono bylo celkem jasný už v jednice, že ona asi nebude úplně jako evil. Nebo, ona je evil. Oh, co debil. Ale jde o to, že... jak mě můžeš vidět tady v koutě, vole? Totálně nevím, kam střílím. Tak, ještě někdo? Wow! Hlavně, jak to není to ten... raketometčík, ty vole. Chytej, tak nic. Co mě seruje, že je tady málo granátů. Maximálně 5 jich můžu vzít. Hajzlové. Mám strážního anděla tady někde, takže si... vůbec netroufejte. Nice, fakt dobře ty, Almo. To jsi mě potěšil. Au! Vle, ale je tady tma. Tak dajte mě všecko. What? Musím se skočit dolů. Wow, asi jo. Tady nic není, já bych třeba vestu. Protože bez vesty jsou fakt hodně v háji. Výborně. Puš. Ano! Výborně, no tak to je mazec. Super, super. Hej, ale já ty žebříky říkám. On je stejně nějaký rozbitý. Tak to nic. Nevím, kam mám jít. Sejvnu to a půjdu těma dveřma, tam asi bych tak typu mám jít. God. Oh no. Dveře otevřeš, když ustřelí zámek. Hele. To říkal na mě nebo na Almu? Asi na mě. Shit. Já bych neříkal čít, já jsem v prdeli proti vám. Oh!
Oh, fuj, on má takovou masku jak clown, vole, ale vůbec to není směšný. Debil. You've lost four men. Blbec, to odebral. Jo. Tak pojď ty šašku. Tě vykouřím. Jak jsi to přežil? Ale díky za ganu.